bolavé srdce, zármutek, mé slzy. Vše je sultánovi lhostejné. Bylo to zřejmé. Takhle nemluv, prosím. Sultán rozhodne tak, jak je pro tebe nejlepší. Má Hidevran. Konečně to pochop. Rozhodl se. Jsem mu lhostejná. Ať si. Jen ať Ibrahima nechá žít. Ibrahim je tu? Ano, vrátil se. Za chvíli bude předveden k sultánovi. Jako zvěř na popravu, Gilfem. Čekáme, kdy nám bude sťata hlava. Musí být řešení. Řešením je víra v Boha, sultánko. Tak se pomodleme. Vážený velkovezír Ibrahim Paša přichází. Můj pane. Pane, vzkázal jste mi, že pokud mám zemřít, tak zemřu zde. Chcete-li, vemte mi život hned. Nebo dovolíte-li, přidělím si trest sám. Tak poslem špatných zpráv si ty, Symbile. Řekni. Je po všem. Byl Ibrahim Paša odsouzen? Sultánko. Jeho výsost vás očekává. Co mám dělat? Zachovejte chladnou hlavu, paní. Běžte, ať sultán nečeká.
Sultáne? Slíbil jsem, že budeš šťastná a na tváři budeš mít úsměv. Zásnuby s Mehmedem Čelebim ruším. Viděl jsem, jak ti hoří srdce, Hatidže. Rozhodl jsem se tedy, že tě provdám za Ibrahima. Výsosti, promiňte mou troufalost, mám poslední přání. Z Pargy jsem přijel s otcem a bratrem. Čekají na prvním nádvoří. Prosím, předejte jim pak mé tělo, které potom bude pohřbeno v Parze. Pokud tedy uznáte za vhodné. Uznám, Ibrahime, uznám. Avšak nejdříve se zúčastní svatby. Pokud posléze najdou tvé tělo, mohou ho odvést a pohřbít. Co je tohle za lásku? Ty se všeho jen tak vzdáš? A Hatidže je po tvém odjezdu jako tělo bez duše. Copak já necítím lásku? Jak jsi mohl myslet, že bych tě zabil? To jsem tak krutý! Hatidže, sluníčko moje, otevři oči. To je on. Odpusť mi, bratře. Omdlela jsem vzrušením. Ibrahim Paša a já? Ano, jak jsem řekl. Ibrahimův a tvůj sňatek rád posvětím. Běž a řekni Válide, ať začne s přípravami.